Elon Musk si jen tak na Twitteru přejmenoval největší raketu všech dob. A tím teď nemyslím tu tenisovou. BFR, tedy nově Starship, se má stát nejsilnější a zároveň největší vesmírnou raketou na světě. A tak jsem si řekl, že využiji této novinky a rovnou vám tento fascinující projekt představím. Podle mě za to totiž vážně stojí a Tech Arena je navíc o všech zajímavých technologiích, a ne pouze o mobilech. Takže podobná videa čekejte častěji. Obří raketa BFR je v plánu už dlouhé roky. Musk a jeho společnost SpaceX mluvili o této raketě pokaždé, když prezentovali svůj ultimátní cíl – kolonii na Marsu. Klíčem k této budoucnosti se má stát právě BFR, neboli Big Falcon Rocket, v překladu Velká raketa Falcon. To je však oficiální jméno. Musk vždy v rozhovorech a prezentacích moc rád vtipkuje. A tak se do povědomí lidí dostala velice rychle spíše jeho verze zkratky BFR – Big Fucking Rocket, což by se dalo přeložit asi jako Velká raketa. A světe div se, on je to vážně asi ten nejlepší možný popis tohoto giganta. BFR, vlastně tedy Starship, jak zní její nové jméno, má nahradit u SpaceX postupně stávající rakety Falcon 9, nový Falcon Heavy, který vynesl teprve letos do vesmíru Teslu, i vesmírné plavidlo Dragon. Vývoj Starship má stát 114 miliard korun a výsledkem má být plavidlo a raketa s celkovou délkou 117 až 118 metrů. To je o 7 metrů více, než měl současný rekordman a nejsilnější raketa všech dob Saturn 5, jež sloužila pro mise Apollo. Jméno Starship přitom nese jen horní část rakety, která by se dala označit jako taková vesmírná loď. Ta by měla pojmout více jak 100 tun nákladu a 100 pasažérů. Právě proto je tento kousek tak výjimečný. Je to vlastně takový předostlý raketoplán na steroidech, který má umožnit lidem cestovat ve velkém na Měsíc a posléze i na ten bájný Mars. Zbytek plavidla tvoří brutálně silná raketa Super Heavy, která musí Starship vyprostit z pařátů zemské gravitace. Prozatím neexistuje ani prototyp, ale to by nebyl Musk, aby nám nedal již nyní detailní plán testů, který je jako vždy více než optimistický. První testy mají proběhnout již koncem příštího roku a pokud půjde vše hladce, vzletí v roce 2022 Starship k Marsu. O rok později má poté proběhnout první let s posádkou kolem našeho Měsíce a konečně v roce 2024 přijde na řadu první let člověka na Mars. Upozorním ale, že Musk moc rád přehání. I mnohem méně ambiciózní Falcon Heavy nabral dvojnásobné zpoždění a SpaceX pumpuje nyní do projektu Starship jen 5% svých zdrojů. Všechny tyhle data tedy berte s velkou rezervou. Díky přejmenování rakety jsme se však dozvěděli ještě více. Její pravý cíl, jelikož její cesta nemá skončit podle všeho jen u Marsu. Na Twitteru totiž Muskovi samozřejmě hned někdo napsal, že jméno Starship, tedy hvězdná loď, bude platit jen v případě, kdyby se vydala raketa skutečně také k jiným hvězdám. Načež Musk odpověděl velice rychle a stručně, pozdější verze budou. Jen pro pořádek, nejbližší hvězdná soustava Alpha Centauri je vzdálená 4,37 světelných let. To se může zdát jako málo a v kosmickém měřítku jsme vážně jak spolubydlící, ale ve skutečnosti je to více jak 41 bilionů kilometrů daleko. Třeba takovému raketoplánu by zabrala cesta 165 tisíc let. Existuje sice projekt sondy, která by se tam dostala mnohem rychleji, ale pořád by to zabralo zhruba 100 let. Buď má tedy Musk v záloze projekt mezihvězdného sci-fi pohonu, nebo bude muset sehnat posádku lidí s jednosměrným lístkem a vidinou prožití celého života na palubě vesmírné lodi. Tak to hodně štěstí. Našel by se mezi vámi nějaký dobrovolník? Schválně napište do komentářů. Já bych se moc rád podíval aspoň na oběžnou dráhu, ale život na palubě hvězdné lodi bych možná raději oželel.